Dobrý den, vítám vás u dalšího rozhovoru z filmového prostředí, které vám přináší Kinobox. Dnes tu mám výjimečně dva hosty, režiséra Petra Hátle a herce Jana Hájka. Oba dva se podíleli na snímku Manželé Stodolovi, o kterém se dneska budeme bavit, ale ještě než se na to vrhneme, tak musím připomenout, že Kinobox má svoji vlastní aplikaci, kde můžete sledovat filmové novinky anebo ohodnotit film po shlédnutí, o kterém se budeme bavit. Manželé Stodolovi. Jeden z nejhorších příběhů v české historii, vlastně vrahové, kteří mají na svědomí úmrtí 8 důchodců. Jak dlouho máte v hlavě myšlenku natočení takového filmu? Tak mě vlastně zajímal ten příběh už v době, kdy se to stalo, kdy to bylo medializovaný. Takže vlastně od té doby jsem měl dojem, že to je něco, co by se zasloužilo jako filmové zpracování. A akorát to trvalo teda pár let, než jsme k tomu se dostali. A tak dlouho jste to připravoval? To ani ne, jako no, ta cesta mezi jako od té první jako myšlenky, že by něco mohlo takového vzniknout až po ten konečný tvar trvá jako léta, ale určitě 20 let to nebylo. Chápu. A vy spíš natáčíte dokumenty, vlastně tohle je první celovečerní film. Přemýšleli jste, že to bude původně dokument? Ano, původně jsem vlastně o tom uvažoval jako dokumentu, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně jako ten žánr má nějaké svoje omezení, které vlastně mi nedovolají ten příběh zpracovat tak, jak si myslím, že by se zasloužil, tak jsem se postupně jako přeorientoval na ten hraný film. A co vás teda přesvědčilo, to, že si můžete ten příběh trošku poupravit? No, já bych neřekl poupravit, ale tak jako, že člověk se nemusí tolik držet té reality, že si můžete vzít ty dvě hlavní postavy a jako vytvořit si nějaké vyprávění o nich, což se třeba v dokumentárním filmu dělá těžko. Chápu. To nás přivádí k otázce, jak moc reálný ten film je. Vlastně, co je v tom filmu skutečnost a co je vlastně vaše fikce? Tak já myslím, že se to tak nějak jako prolíná, jo? Že ty původní nebo ty věci, ze kterých vycházíme, tak jsou reální, ale samozřejmě jako k tomu přistupují potom jako scénář a herci a každý si to do toho vkládá nějakou svoji věc, takže bych řekl, že to je jako spíš inspirováno realitou, než že by to bylo jako převyprávění reálního příběhu. Chápu, takže by se diváci neměli toho nutně držet, kdyby si chtěli nastudovat Manželé Stodolovi, tak by jste jim doporučoval, ať se po snímku ještě trošku vzdělají ohledně toho, nebo si myslíte, že to je dostatečný vlastně? Asi záleží, jako co po tom filmu chtějí. Já si myslím, že ten film jako obstojí sám o sobě, když se na to díváte. Je to vlastně jako love story o takovém komplikovaném vztahu. Ale asi každý si po tom shlédnutí může jako dohledat určitý věci a zjistit, jestli je to, nakolik to je realita, nakolik to je fikce. Co vám dělalo největší problém při přechodu z dokumentu, vlastně dokumentární tvorba na tu filmovou? Bylo tam něco, co vás překvapilo? No, tak ta práce je trochu jiná, že vlastně já jsem zvyklý, když točím ty dokumenty, že jsme při tom natáčení třeba tři, já, kameraman a zvukař, a ten filmový štáb je jako větší o trochu, že tam je třeba pořád jako 40-50 lidí okolo, tak je to jako trochu jiný způsob práce. A pomohlo vám zase naopak práce v dokumentech, jako přece je to skutečný příběh, tak jste asi věděli, jak to zpracovat, když už jste dělali ty dokumenty, nějaká rešerše byla pro vás jednodušší než pro třeba běžného filmaře? Jo, vlastně je to možný, no, že jsem jako zvyklý pracovat s tou realitou, takže i tohle mi pomohlo. A čím vás vlastně tenhle ten příběh zaujal? Jakoby, vy jste říkal, že to bylo medializovaný, zase na druhou stranu, to je hodně případů, tak proč zrovna Manželé Stodolovi? No tak tam je to zajímavá věc, že oni vlastně jako vražili v páru, protože takový jako typický sériový vrah je osamělej muž, který to dělá z nějakých důvodů, často nějakých jako vnitřních komplikovaných, a oni prostě byli jako manželský pár, sousedi, jako máme my nebo vy, máte svoje sousedy, tak oni vlastně byli takový, no, že jako obyčejní lidi, kteří najednou začali vraždit, a to mě zajímalo na tom, jako co vlastně to spustilo, nebo jakým způsobem oni spolu žili. Takže jste chtěl zpracovat vlastně tu love story mezi nima, takový to, i ten toxický vztah vlastně mezi těma dvouma, zajímalo vás to stejně jako to vraždění? Tak já si myslím, že vlastně tak jako to vraždění je vlastně jako pořád stejný, jako někam přijdete a někoho zabijete. Ale jako mě na tomhle přišel důležitý právě ten jako zajímavý ten vztah, právě jako jak k tomu vlastně ty lidi dospějou, jako přijít k ním prostě na návštěvu a podívat se, jak to funguje mezi těmi.
Vy jste natáčeli i na skutečných lokacích. Promítlo se to nějak do toho filmu? Jakoby dejchala na vás ta atmosféra? Připouštěli jste si, že jste vlastně na tom místě, kde se skutečně vraždilo? To je otázka na oba vás. Začněte vy. No tak to, že jsme natáčeli na těch místech, kde se reální stodolovi pohybovali, byla taková vlastně trochu náhoda, protože jsme hledali nějaké místo nedaleko Prahy z produkčních důvodů, který může působit, jakože se tam zastavil čas třeba před 20 lety a náhodou jsme to našli v tom prostředí, kde se stodolovi pohybovali. A myslím, že to pro nás bylo jako zajímavé pro všechny, no, že jsme se i setkali s lidmi, kteří třeba se s nima setkali, nebo nějakým způsobem se jich to dotklo, takže si myslím, že to byla jako zajímavá součást toho natáčení. Chápu, chápu. A pane Hájku, na vás to nějak mělo nějaký dojem, ty místa? No tak pro mě to jako herecky bylo důležitý, protože ty místa mají takovou izolovanou autenticitu. Takovou neutěšenost, neutěšený prostředí. Tím to nechci nějak zazovat, to člověk žije tam, kde já třeba je prostě šťastný, ale myslím, že to potom působí hodně, právě proto asi byly zvolené ty lokality, nebo vlastně proto, že v takových podobných místech z těch pocházeli a tam žili. A ty místa dodávají tomu filmu přesně tu atmosféru, kterou ten film vyžaduje. A cítil jste se tam dobře, jakoby během toho natáčení, nebo jste měl takový ten pocit toho, že tam opravdu proběhlo k těm vraždám? No, já sám jsem z malý obce, takže já jsem si tam přišel trochu jako doma, ale vzpomněl jsem si na nějakou určitou izolovanost a takovou samotu, která mě vlastně provázela, ze které jsem chtěl právě vypadnout do nějakého většího města. No. Takže jsem to na sebe nechal působit. Já jsem říkal už jednu takovou jako historku, že jsem tam usnul, když jsme byli v tom bytě. Jednom Kateřina Kanhojzerová se jmenuje? Ivana Kanhojzerová, která vlastně architektka toho, tak třeba vybydlený byt, kde vlastně v tom filmu, kde se vlastně přestěhují do lepšího bytu Jaroslav s Danou, tak to byla hrozně podobná bytovka, ve které jsem třeba já vyrůstal a tam se mi stala věc, že jsem tam usnul, připravoval se záběr, já jsem tam usnul, mezi tím všichni odešli a já jsem se tam probudil a vlastně jsem se probudil v tom kostýmu, v té posteli, pod tím plakátem krásným a který vlastně bylo to nejkrásnější vlastně, co v těch místech nebo v tom bytě vlastně bylo. Pak jsem se podíval ven, slyšel jsem nějaký ptáky, nějaký slepice, štěkot psa a působilo to na mě trošku sklíčeně, ale zároveň tak jako klidně, takovým jakoby váku a říkal jsem si, že to je vlastně takový vězení. Že mě došlo, že ten život se může stát i vězením a tak jsem si o tom tam přemýšlel, chodil jsem po tom bytě. A já jsem se vlastně probudil do toho Jardy. Jako. Probudil jsem se vlastně, to byl možná moment, že jsem se jako probudil do toho Jardy, ale tím říkám, že tím jsem ho jakoby našel. My jsme na tom pracovali už předtím, jsme se scházeli, ale tam se mi stal ten pro mě pěkný moment. Když jsem v těch teplákách jsem se tam probudil a šel jsem do té kuchyně, kde byl připravený na další obraz rohlík s Godhajem, tak jsem si ho prostě dál, choval jsem se tam jako doma a jak to jídlo působí, tak mě se ulevilo. Chápu. Takže to prostředí vám jako pomohlo k tomu, abyste se vtělil do té postavy? No, tak ta práce na tom, to vtělení nebylo nějak vlastně dramaticky náročný, jako myslím psychologicky, nebo tak. Jsem na to šel spíš nějak vnějškově, ale samozřejmě všechny ty aspekty, jako je to místo, kde jsme natáčeli, myslím tím, ty lokality, potom to, jak byl vybavený byt, to, jak to Ivana vlastně nachystala, kostýmy, ty masky, to všechno dohromady udělalo tu skládačku toho
toho, jak jsem se vlastně cítil a díky tomu jsem mohl na tom to nějak vlastně žít, odehrát. Dobře. Pokud se nepletu, vy jste se s manželi Stodolovými nesetkal. Je to pravda? Ano, nesetkal. My jsme se vlastně na začátku hned, když jsme začali o tom natáčení mluvit, tak jsme se dohodli, že vlastně není důvod ani se s nima setkávat. My jsme nechtěli vlastně napodobovat nebo jako blížit se nějakému jako reálnému předobrazu ve smyslu kopírování někoho. Takže vlastně pro nás nebylo ani důležitý se s nima setkat a já jsem vlastně veškeré ty informace čerpal od vyšetřovatelů, ze spisu, z rekonstrukcí a tak dále. Chápu, a nelákalo vás to trošku? No tak lákalo, tak jako láká mě hodně věcí, ale jako pak je třeba neudělám, takže to bylo jedna z takových věcí. A vy jste přemýšlel o tom, že se s Jaroslavem setkáte? To byla, musím se přiznat, taková vlastně herecká macha, že máte nějakou, nejdřív jsem říkal jsem si, že to je taková vlastně herecká macha, že máte touhu se potkat s tím člověkem, abyste ho nějak dobře jako nějak spodobnil nebo tak. Ale protože jsme se bavili o tom, že nebudeme dělat vyloženě je, že to je vlastně na nás ta důvěra prostě Petra jako v nás, jak o tom budeme, jak to budeme stvárňovat a to, jak nás Petr vlastně připravil na ten plac, za což ti děkuju, to bylo hrozně důležitý. A měl jsem tam vzadu takovou touhu, že já vím, že kluci nechcete, abych se s ním prostě potkal, ale já se s ním třeba jednou potkám. Ale pak mě vlastně došlo, že kdyby to chtěl ten pan Jaroslav Stodola, tak budu zvažovat, jestli za ním pojedu. Jako kdyby vám přišel třeba dopis, že ano. Se dozvěděl, že se natáčí ten film a chtěl by... Nebo že ho viděl, jo. Dobře. Tak to budu teďka vlastně už zvažovat, ale, ale vlastně jsem si říkal, že to je něco, jak když já jsem jednou jel vlakem, hned za Lokomotivou v první třídě z Brna do Ostravy a ona tam někde u Prostějova těsně před vlakovým nádržem zabrzdila a přišla a šla takhle průvočí a šla úplně jinak, dělo se něco jinak, já jsem ještě nevěděl, co se stalo, ten vlak zastavil a říkala, někdo skočil pod vlak. A ty lidi vlastně vycházeli, tak ona řekla těm lidem, ať všichni vyjdou z toho vlaku, a ať všichni dojdou, kdo bydlí v Prostějově, ať tam prostě, no, Přerov to bylo vlastně, pardon, myslím, že to je Přerov u Brna, teď nevím, jak to mám vrátit, ale myslím, že to je Přerov. A průvodčí řekla cestujícím, aby si vystoupili, a protože to bylo kousek od toho nástupiště, tak aby šli na to nástupiště pěšky. Což teda mimochodem bylo porušení nějakého řádu, protože tam člověk se nesmí takhle pohybovat. Ale takhle byli ty lidi zmatení. A já jsem se podíval z okýnka, tam jsem viděl takhle obtočenou ruku. A teď jsem viděl lidi, jak jdou, vlastně ještě než jsem vycházel já, že lidi se vědí, že tam je mrtvola. Nechtějí se podívat. Ale stejně ten pohled tam mají. A takhle nějak, proto to říkám, měl já tu touhu vlastně se s ním, protože ta věc vlastně, tohleto něco vlastně v těle dělá, že to člověka vlastně přitahuje. Mm-hmm. Jo, je to něco podobného, jsem si na to nedávno vzpomněl, když jsem četl nějaký komentář. Já jsem viděla trailer na Stodolovi a hrozně bych to chtěla vidět. Ale zároveň nechci. Jo. Je to nějaká vlastnost lidská? No je to něco, co je v člověku nějak daný, že ho to přitahuje a zároveň to nechce vidět. Stejně tak já jsem měl tuhle tu touhu ho poznat, ale kvůli práci to vlastně vůbec, jak říká Petr, prostě nebylo nutné. A co si vlastně o Jaroslavovi myslíte? Jako, jaký je váš názor na to? Protože co já jsem četl nějaký novinářský komentáře, tak je tam Jaroslav vykreslený jako vlastně taky taková oběť. To je vlastně otázka i na vás, jo? Že vlastně ta Dana, mi to tak přišlo, co jsem o tom četl, že tam je vykreslená jako to největší zlo, že ten Jaroslav tam není braný jako vlastně ten hlavní vrah. Jaký na to máte názor? Nebo co si o něm myslíte jako člověku? Samozřejmě je to vrah, ale měl na tom stejný podíl jako Dana?
Tak já si myslím, že vlastně ta představa toho, že ta Dana Storolová, nebo aspoň v našem filmu, že ona je jako představitelka toho největšího zla, totální manipulátorka a tak dále. Si myslím, že jako trochu zkratka vlastně, jo, že si myslím, jako, že vyvinovat někoho, kdo dělá jako špatné věci, kdo vraždí jenom kvůli tomu, jako, že třeba má k tomu nějaký, řekněme, vedení nebo nějaký důvod, proč to dělá, si myslím, že je... No, jako špatně vlastně, nesmysl, jo. Já si myslím, nebo ten film je tak jako postavený, že vlastně ten divák, ten Jarda Strola, jako hlavní postava toho filmu, jo. Takže ten divák s ním vlastně jde, přestože on dělá hrozný věci a myslím si, že jako si to vlastně tak jako trochu prožije s ním, jo. Jako jaký to je vlastně dělat tyhle ty strašné věci, jaký to je, když člověk žije v nějakým jako komplikovaným toxickým vztahu, ale nemyslím si, že by to bylo jako o tom vyviňování někoho, kdo tak přes, zabil 8 lidí, jo, tak si no myslím, právě. Že není. Si myslím, že jako nikoho nenapadne, že třeba to dělal z lásky, nebo... No tak on to tak nějak říká, nebo píše se o tom, že to vlastně dělal z lásky, že to vlastně nechtěl dělat, nebo já jsem viděl nějaký výpovědi s ním a tam vlastně říká, že to dělá z lásky, tak mě zajímá, jestli jakoby vy jste to chtěl zakomponovat tak, že to právě z té lásky dělal, a že vlastně je nějakým způsobem taky oběť. I když já si myslím, že vlastně oba dva ty Storolovy jsou nějakým způsobem jako oběti sebe sama. A co se týče toho Jardy Storoly, tak toho, jak se prezentuje třeba v médiích, tak já si myslím, že jako je vždycky dobrý jako uvědomovat si, že může být velký rozdíl mezi tím, jak člověk o sobě mluví a jaký ve skutečnosti je. Mm-hmm. Jo. Že taková ta stylizace toho, že já jsem vraždil z lásky, může být vlastně taková jako podivná jako vnitřní vyvinění a omluva za to, co proved, přestože to jako dělali ty jeho ruce, jo? Dělali ty ruce tý Dany Storolový. Vy na to máte stejný názor? No, myslím, že jsou to dvě věci. Jo. Jedna věc je to, že z toho kriminalistického hlediska nebo z toho soudního otázka té viny, tak jsou vinni oba. Konec konců vraždila ona i on. To je prostě jasný. To, že se na to díváme skrz vlastně toho Jardu, může v lidech vlastně vyvolávat, pokud se na to díváme skrze jenom toho Jardu, tak to v lidech podle mě může vyvolávat to, že ona za všechno může. Jo? Kdo se na to bude dívat z pohledu Dany, tak za to může ten Jaroslav. Jo? Ale pokud se na to podíváme jako na ten toxický vztah, tak ve filmu, což jsme dali prostě do toho scénáře, je jasně jako daný, že on byl, že on vlastně, nebo takhle, on byl ten, který v tom vztahu byl pod ní. Jo. Pod pantoflem. No, pod pantoflem. To je, taky se to tak dá říct, no, ale je to, já jsem si říkal o tom vlastně, já prostě mám takovou jako nějakou zprávu od, náhodně jsem potkal nějakého člověka a ten mi o něm něco vyprávěl. Já jsem se to tam snažil vtisknout, já jsem slyšel, že to je možná až hrozně moc jednoduchý, že ona je ona je ten ďábel vlastně, který za všechno může právě a on je ta oběť. Oni vám stejně potom řeknou, že ti kamarádi toho Jardy Storoly vám řeknou, že to může ta Maďarka. A ty, ta rodina vlastně, nebo přátelé, nebo jako, kdo znali Danu, vám řekne, že za to může on. To se vlastně nikdy vlastně jako nedozvíme. Ale ten, my ten film jsme udělali tak, jako ten film máme o tom, že ten Jarda byl prostě hluboce oddaný, bezmezně poddaný, poslušný a jak vlastně v tom taky jsem četl nějaký vlastně názor na to, že to je vlastně hrozně černobíle vysvětlený, jenomže ono to takhle v tom vztahu černobíle si myslím, právě z toho jsme nějak taky vycházeli, jako prostě bylo.
ono, nevím, jak moc jako psychologicky vykreslit na takové hlouposti a ubohosti, vykreslit nějakou jako chytrost nebo nějakou nuanci. Když jedete traktorem prostě do práce, na pole, tak tam prostě moc jako prostoru pro nějakého Einsteina jako není. Jako, jo, chápu. Jako. A přemýšlel jste, že byste to točili třeba více z pohledu té Dany? Že naopak by se to jako prohodilo, že my to sledujeme jakoby z pohledu toho Jardy, ale že by právě byla víc popředí ta Dana? No ona... No. Já si myslím, že ne, jako, že třeba ta Dana Stodolová je taková mnohem jako záhadnější osobnost, jo, než ten Jarda Stodola, který velmi rád se předvádí v televizi a rád mluví o tom jako vraždění a o tom, jak ho zklamala a tak dále. A ta Dana Stodolová vlastně od té doby, co dělala tyhle strašné činy, tak ona s nikým nemluvila. Jo. Ona žije tak jako vlastně, je teda na doživotí, jako v kriminálu, a nikdy nemluvila jako s novináři, jo, a vlastně nikdy to své chování jako nevysvětlila. A to mě na tom taky přišlo zajímavé, že to je vlastně taková jakoby záhada. A proto si myslím, že jsme se jako mohli dívat na ní těma Jardovýma očima, jo, že vlastně nikdy pořádně nepochopíme, co dělá nebo proč to dělá. Jo. A byl to vlastně záměr, protože já vlastně nemám moc rád, nebo myslím si, že to je jako psychologicky jako nesprávný, když se vezme nějaký jako třeba trestný čin a teď se pokoušíme najít jako kauzálně, proč to ty lidi udělali. Mm-hmm. Jo, si řekneme, jak já nevím, tak měla špatný dětství, tak všichni mají špatný dětství v podstatě, jo. Nebo prožila nějaký jako násilný trestný čin. Tisíce žen prožívá nějaký jako násilný trestný čin. Mm-hmm. To strašný, ale jako málo která potom vraždí, jo. Takže myslím, že tady ta kauzalita vlastně tady v těch jako hlubokých psychologických věcech nefunguje a vlastně to vysvětlení, proč se lidi chovají tak, jak se chovají, pokud dělají takovýhle extrémní činy, tam vlastně není, jo. Že to je něco, co se prostě děje. Třeba zajímavá věc, jako každý rok v Čechách se stane kolem 130 vražd, jo. A každý rok je to číslo přibližně stejný, buď 120, 130 a tak dále a tak dále. A jako proč je to vlastně pořád stejný, jako jo? Ty lidi jako se jako rozhodnou, že budou vraždit kvůli tomu, aby splnili tu statistiku, jo? Že to je prostě nějaká věc, která jako hluboce v člověku a v té lidské společnosti a prostě se děje. A nemyslím si, že by zatím bylo nějaký jako jasný vysvětlení. Prostě každý rok se v Čechách stane 130 vražd, ať chceme nebo ne, a ať ty lidi chtějí vraždit nebo ne. Přeháním to, jo. No jasně, já to chápu. No já přemýšlím ještě, já vím, že jste říkali, že se jakoby nechcete setkat s těma lidma, ale napadlo vás se setkat právě s tou Danou, která odmítá většina setkání, takže kdyby se vám to vlastně povedlo, jak by to bylo něčím výjimečný, to jste nepřemýšlel o tom? Ani ne, já vlastně jsem se rozhodnul, jako když jsem se rozhodnul pro to, že to bude hraný film, tak jsem si říkal, že vlastně ty jako skuteční Strolovy, jako víme o nich, že existují, ale dáme jako do závorky a budeme tvořit ty postavy tak jako vlastně i trochu u nás, jako v našem životě a vkladat si do toho nějaké jako svoje věci vlastně a nenapodobovat jenom jako ty Strolovy reální. Chápu. Vy jste říkal, že jste se bavili i s těma lidma z vesnice, nějaký pozůstalí tam byli. Měli možnost už vidět film pozůstalí vlastně těch zavražděných seniorů? Já to teda trošku musím poupravit. Já jsem, protože jsem o tom vlastně, jsem to chtěl vlastně tak hodit do stínu, jsem to vlastně hodil, takže to tady vlastně visí, jako chápu tu otázku, ale já jsem ho tam prostě potkal v okolí prostě jednoho kamaráda v hospodě. Jo. A to byla náhodná. To se prostě stalo. On mi prostě řekl, hele, jo, my to tady víme, nemá se to jako, prý se to jako neví, ale jako my to víme, že tady se to točí prostě tenhle ten film. A no, tak vysoký tak nějak seš, ruce ukaž, no tak ty tvoje pracky nikdy nedělali. A řekl mi pár vět k tomu Jardovi, ale vlastně už to bylo roztočený, my už jsme měli jiný vlastně princip to. Já už jsem potom jako nepátral, jestli tenhle ten právě konkrétní člověk šel do toho kina vlastně, nebo nemohl jít vlastně, protože 29. je to pro distribuční premiéra.
Třeba se jako potkáme a potom budeme vědět víc, jo, s těma lidma. Mě teda osobně hrozně moc zajímá, jak na to budou reagovat lidi vůbec vlastně jako z malých obcí. A myslíte, že to zasáhne hodně lidi jako takhle z těch malých obcí, jako z té vesnice, že to tam je tak moc cítit vlastně to, že se to může stát i jako u nás ve vesnici? To nějak nemůžu vlastně predikovat, to nemůžu vědět, ale těším, jako jsem na to zvědavý, pokud mě někdo osloví a bude něco mi vlastně k tomu řekne, nebo mít nějaký vlastně názor na to, tak ho hrozně rád vlastně vyslechnu. No. Chápu. Vy jste říkal, že 29.2. to, ten snímek má premiéru, ale nikdo teda z pozůstalých, jakoby přímých pozůstalých třeba těch seniorů, teda nebyl třeba pozván na předpremiéru, nebo tak, jestli to měl už možnost někdo vidět takhle z toho blízkého okolí? Já si myslím, že, jak jsem říkal, jo, ten náš příběh je vlastně inspirovaný těma Storolovýma. A jako ty oběti, které ve filmu jsou, vlastně neodpovídají úplně jako těm reálným obětem. Snažíme se to co nejvíc anonymizovat, takže tuhle věc jsme vlastně jako neřešili. No, že se nemyslím, že by to bylo něco, že bychom mluvili o konkrétních lidech, kteří byli oběťmi Storolových. Tomu rozumím, ale říkal jste, že jste to konzultoval s vyšetřovateli. Mm-hmm. Ty na to mají jaký názor? Už to viděli? Nebo ještě ne? Jo. Ten vlastně hlavní vyšetřovatel, pan Lomnický, byl na premiéře, která byla někdy jako minulý týden. A jako myslím si, že jako velmi ocenil tu práci Honzy a Luce jako hlavních postav. A myslím si, že pochopil, že je vlastně důležitý, nebo že ten pohled náš je trochu jiný než ten jako běžný, jo? Jako máte kriminálku v televizi, tak já nevím, tak tam chodí nějaký detektiv, sbírá stopy, dopadne pachatele, zavřou je a všechno je v klidu a tak. A to my jsme právě nechtěli, já myslím, že jako on právě cenil to, protože on sám je jako vystudovaný psycholog nebo má pedagogiku. A myslím si, že ocenil to, že se jako snažíme dostat dovnitř toho vztahu a mluvit o těch Storolových jako o živých lidech, o postavách a promýšlet, proč se tyhle věci vlastně vůbec můžou dít. Takže jste se zaměřil víc v podstatě na ty postavy, než na tu kauzu jako samotnou, že to nemuselo být jako do podrobnosti správně, ale bylo důležité vykreslit ty dva, trošku to poupravit a... My jsme se teď vlastně o tom bavili vzhledem k těm nějakým rozhovorům, který vlastně teď poskytuju, jsem si vlastně uvědomil, že jsem byl najednou vlastně vtažený do nějakého že jsem vlastně začal o tom přemýšlet jako o true crime. A my nemáme true crime právě. Jako máme o romanci. O ženě a muži. A v tom je třeba pro mě ten film výjimečný, protože se to není true crime, vlastně si teď uvědomu, když mi teďka v hlavě přišly vlastně ty rozhovory, tak bych některý už nepřepíšu, ale teďka ještě budu jen dodělávat, si to tam musím vlastně při autorizaci vlastně upravit. On to není true crime, oni ty vraždy jsou vlastně v pozadí. Teď jsem viděl ukázku na Zónu zájmu, jo, kdy vlastně je ta rodina Nácka, má tam zahradu a vzadu v pozadí, tam jsou, na to půjdu teda, ale to se těším, a někdo mi říkal, jak to viděl, že vlastně na tom strašný, že ty koncentráky jsou ty kulisy vlastně, ale není tam explicitně vůbec nic vidět. Tak to mi připomíná, že vlastně my tam samozřejmě máme nějaký násilí, není to teda explicitní, ale je to všechno na pozadí toho kriminálního příběhu. Rozumím. Ale my máme příběh o manželích Storolových, přímo o nich dvou, tak jak na to my sami nahlížíme. A samozřejmě jsme konfrontovaní s tím pohledem jako lidí, který když ten film nevidí, tak protože viděli některé jako filmy vlastně, tak autenticky předpokládají, že to bude něco podobného. Co viděli třeba, jako já nevím, jako jiný podobný kriminální případy. Ale když ten film potom uvidíte, tak
tak zjistíte, že to je všechno trochu jinak. Chápu, přece jen se ten film vlastně jmenuje Manželé Stodolovi. A ne Vraždy manželů Stodolových, to je pravda. Váš výkon i Lucie Žáčkový je velmi chválen. Jsem se koukal, že jste vychvalováni. Byli pro vás tyhle ty dva herci první volbou vlastně? Nebo tak... Pekařina. A tak jo, v podstatě já jsem nějakým způsobem... Já vlastně už ani nevím, jak to bylo, a jako neumím se vlastně představit, že by to dělal někdo jiný. A jako chtěl bych jim vlastně oběma poděkovat, protože já jsem předtím dělal teda dokumentární film, tak vlastně jsem jako z herce nikdy jako nepracoval. Takže jsem z toho byl jako velmi překvapený, jako co to je vlastně, se takhle jako s někým setkat a tak se snažit jako vybudovat nějakou postavu. A myslím si, že jsem si jako vybral dobře, no, že to byla taková hezká práce, že já mám dojem, že jako, tak oni oba dva jsou jako hluboký lidi, takže ta moje práce spíš byla v tom, jako, abych jako ty očesával ty vnějškové věci, jako, které vlastně jsou na tom plátně úplně zbytečný, tak jenom jako, že spíše jako to zase musím říct, že přesně tak, a mě to vlastně právě taky hrozně pomohlo při té práci, že tam jsem vůbec nepřemýšlel nad tím, jestli kolik má českých lvů Petr, prostě, že to není jako záruka, že s váma někdo, že si rozumíte nebo tak, ale vlastně tam je prostě přirozeně vlastně, mě hlídal, říkal mi, tady už pořád moc přemýšlíš, ještě uber, ještě míň, vlastně pak jsem došel až na nějaký dno nějakého nemyšlení nebo nějaký vlastně, když to řeknu, hlubě, teď nemyslím, že takový, je ten Jarda, ale prostě z mýho úhlu pohledu moc našel nějaké tuposti, hlouposti, blbosti. A jako vlastně v tu chvíli už vás nezajímá, jestli ten člověk byl, jestli byl někdy ponižovaný, jestli byl nějak vlastně, jestli už byl nějak za nějaký krádeže trestaný, nebo to ne, prostě to najít, a tam jsme to našli. Vlastně ty věci vlastně byly jednodušší, než o nich vlastně jako než kolik je kolem nich těch otázek, jako těch odpovědí je vlastně mnohem míň. A mně to přišlo jako hrozně dobrá, právě úplně na první dobrou hrozně dobrá práce, jako myslím, že když jsme seděli, tak povídali si o tom, tak teď zpětně to beru, tak spíš vlastně jak Petr naciťoval nás, jak nás vlastně, co si může jako k nám dovolit a co ne, a jako myslím, že si jako nebo že jsi vlastně si dovolil úplně, nebo že to šlo úplně všechno dobře, no jak říkám, že pro mě bylo nejtěžší vlastně nad tím nepřemýšlet. Jo, rozumím. Lucie Žáčková tady není, ta hraje Danu. Jak se vám s ní spolupracovalo? Vy jste spolu natáčeli, myslím, že už film Kobry a Úžovky, tam jste hráli taky manželský pár, že jo? Ano, tam jsme, myslím, že to byl manželský pár, asi jo. Jak se vám s ní spolupracoval teďka na tomhle filmu vlastně Manželé Stodolovi? Tak vlastně normálně, jako vlastně my se známe už z divadla a víc k tomu nemám co říct. Jo, já jenom, jste navázal jako na spolupráci právě třeba z toho snímku, že už to bylo jako jednodušší než třeba poprvé v Kobrách a Úžovkách? No tak já si vlastně, myslím si, že my jsme tam měli jeden natáčecí den, kdy jsme tam byli spolu a ona vlastně nebyla vůbec se mnou, tam šlo o to, že já jsem byl kamarád, já v Kobry, já už jsem vlastně zapomněl, že jsme tam byli vlastně manželé, myslel jsem si, že jsme tam byli nějak vlastně jenom, že spolu jsme nějakého, ale pak si uvědomuji, že tam vlastně jsou děti, že jsem odešel do vězení, že tam byly děti a že tam byla nějaká facka u oběda, nešťastná s dítětem a se synem Krištofa Rimskýho. A tak jsem na to úplně zapomněl, že jsme tam takhle byli, ale tady tak to byla intenzivní práce a tak to tak ve mně nějak jako nevyvolává nic jako unikátního. Dobře. A vy jste říkal, že pro vás nejtěžší bylo nepřemýšlet nad tou rolí. Ovlivnila vás ta role i jako by v osobním životě? Často se hercům stává, že se do toho snaží tak moc nacítit, že vlastně to potom ovlivňuje i v osobním životě? Jo, ale tak to už je otázka, jak kdo k tomu přistupuje a jakou má svou nějakou hygienu, protože já sám jsem taky jako nějaký době, jako, nebo když jdete, když prostě něco hrajete a to už prostě, už to třeba
a hrajete toho každý den, třeba v generálkovým týdnu, novou věc, a není to žádná prča, není to moc veselý a je to něco, nebo když natáčíte dlouhodobě něco neveselého nebo tak, tak po tom natáčení ještě jdete prostě jako, no a vlastně ten únik, nebo ten alkohol je najednou vlastně součást vlastně toho, to ani nevíte, že vlastně je to vlastně nějaká hygiena pro vás, jako, ale to je právě, jako může být i ten průšvih, takže spíš si myslím, že otázka je to, jak to potom člověk vlastně řeší nějak, jako nějakou svojí hygienou, a nebo vůbec, jestli k tomu má nějaký ty sklony se tím zžírat a nějak stravovat, a já už tohle nemám, takže já jsem měl spíš problém to, aby po té pauze jsem zase naskočil dolů do toho suterénu, toho nemyšlení, jestli nebudu zase v nějakým patře, aby Petr se nemusel zdržovat připomínkama ke mně. A v čem vás samotná role lákala? No něco jak s tou smrtí, no. Je to něco jak s tím vlakem jako a s tou mrtvolou. Je to, že se toho, já jsem právě taky nejdřív jsem si myslel, že to bude ten žánr toho true crimeu, a potom z toho čím dál tím víc, když jsme se scházeli, lezlo to, protože když jsem přišel na ten cast vlastně, nebo na ty kamerovky, kde tam byla jedna scéna, kde jsme vlastně, myslím, že jenom jednu jsme dělali, nebo dvě, ale já si pamatuju jednu, a to byla ta vlastně diskotéka, kde jsme jako, vlastně si pamatuju, jak jenom buď si mám takhle, jak jsme se jenom točili, točili, tak jsem jako motala vlastně jako hlava z toho, a to jsem netušil, jaký vlastně bude úplně celý ten scénář. Ale jedno by bylo jasný, tam nebylo ani jedno jako veselý místo. Jo. Tam a to bylo takový to tajemný. Ani žádný vlastně. Já tam sám pro sebe mám, já jsem se tam v Tallinnu teda na té projekci si musím přiznat, já tam mám, že mi tam cuká koutek při některých dvou, třech scénách, a přijde mi to tak jako ta jako ta malost a ta oddanost vlastně té daně vlastně, kterou jsme tam vlastně, tak mi v některých scénách, tak jsem tam, já jsem to tam chtěl tak propašovat vlastně, ale mě to tam prostě přijde, tam mám takový dvě místečka, kdy se tak jako uchytnu, jako nebo jsem si to dal sám pro sebe, nevím. Ne, že vlastně jsem chtěl říct, že to bylo vlastně, že tam nebylo žádný veselý místo. Já jsem si tam dal teda tyhle ty jako místečka nějaký, které budou třeba jenom pro mě, ale myslím, že si to třeba někdo všimne. A když ne, tak se nic neděje. A bohužel to takový bylo prostě, no. Bohužel ten film jako reflektuje tu ubohost, tu bezmoc, a ty lidi, kteří to viděli, jim z toho, mě z toho samotného, když jsem to viděl, mě z toho samotnému vůbec nebylo dobře. Ale ne až tak, že by, samozřejmě jsou někteří citliví lidi, kteří si řeknou, na to jsem neměl chodit, nebo teď mi nedávno jeden kamarád režisér mi říkal, hele, já bych na to šel kvůli vašim výkonům, protože slyším, že to je jako dobrý a tak, ale prostě na tu vraždu nejdu. A má na to každý normálně jako vlastně jako právo. Jo. Je to vlastně ta odpověď na tu otázku vlastně, že vás na to něco přitahuje, zároveň to nechcete. A to je zajímavý pro mě. Dobře, já jsem se právě chtěl zeptat na to, jaký jste měl pocit z toho, že jste to viděl, ten snímek, vidíte vlastně sebe jako vraha. A jste říkal, že vám to nebylo nějakým způsobem příjemný? Ne, to právě, to jako ne, ten celek jako film, mě strašně moc překvapil, a to jsem říkal, jsem byl hrozně pyšnej na všechny, že vlastně jako člověk, jako herec, jako já jsem toho moc nenatočil a nemám jako tu řemeslnou nějakou intuici, jaký bude film, když dělá hudbu tenhle to režíruje, stříhá to ten a dělá masky, kostýmy a tak. A vlastně dopředu jsou některý herci, který to řeknou, to bude vynikající, jak to může sakra vědět, že? No protože už natočil tolik filmů, jo, třeba přes stovku a tak. To jako chápu. A já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, pak jsem si říkal v tom Tallinnu, a sakra, já teď vlastně uvidím to, teď mě to vlastně, co mi to vrátilo všechno, jak mi říkal, pozor, to bude všechno na velkým zatraceně plátně. Všecko tam bude, a teď jsem říkal, sakra, teď se to fakt ukáže, jestli jak jsi mě ukočíroval, nebo jak se to, jak jsme to dokázali. A že si budu říkat, ježiš, tady proč jsi udělal,
tohle, nebo jo, nebo blbosti. A od té chvíle prostě, jak to začalo, tak jsem, vůbec nevím, jsem na to nepřemýšlel, mám moc přemýšlet, třeba moc mluvím, ale jsem se na to prostě díval a najednou mě to opustilo a jsem nevěděl vůbec jak. Aniže jsem si jako nepomyslel, že mě to opouští, tady tahle kontrola. Takže jste jakoby film vnímal jako celek a nehledal jste tam žádný chyby nebo něco? Já jsem se prostě vpustil do toho příběhu a šel, jako hrozně jsem šel s tím a na těch dvou místech, který jsem si tam dal, tak tam jsem se jako vrátil do toho kina, ale šel jsem dokonce, to skončilo. Šel jsem ven, jenom si pamatuju, že jsem objel všechny okolo, pak jsem šel ven a trvalo mi nějakých, prostě jsme se šli projít prostě do nějaký restaurace a pak během té chůze ten zážitek prostě opadal. Mm-hmm. No. Tak jsem se z toho zpamatoval. No. Ale mě zajímá, herci často hovoří o tom, že záporné role jsou pro ně lehčí než ty kladný zahrát. Máte to stejně? No tak jak který? Jo, třeba, je třeba napsaná hrozně plakátově záporná postava, hrajete to, protože třeba složenky a tak, jo. Ale ne, jako fakt to myslím. A nebo prostě se to snažíte v tom najít něco ještě jako zajímavé, nebo záleží na té herecké inteligenci každého herce. A já si nemyslím, že jako lehčí. Lehčí si nemyslím, ale je to zajímavější. Jako vlastně konec konců vždycky, když hrajete nějakého hodného člověka, tak no vždycky, já nevím, no. Já to nechci soudit. No. Prostě pro mě je to zajímavá výzva, když je to ještě navíc třeba barevnější. Mm-hmm. Takže vás to taky, no. Taky láká dost víc ty zápornější role, než ty kladnější? Ne, mě teď třeba láká fakt jako fakt jako trvám na nějakým mlinářovi v pohádce prostě, jo. Jako to je nějaký otázka, nějaký jako, to je, bych tam chtěl mít v tom ČSFD prostě, fakt nějakou pohádku. Dočil nějakou pohádku jako dokument někdo? Asi ne, ale já bych chtěl dělat takovou tu štědrovečerní pohádku. No, to záleží na tom, jestli ten, jestli ta česká televize pořád tam nechá pracovat na těch pohádkách toho jednoho režiséra. Máte v plánu teda natáčet nějakou pohádku, nebo máte to jako v budoucnu jako vidinu toho, že je to v Česku jako populární, takže byste si to chtěl taky někdy zkusit? A to ani ne, ale taky, jako já mám rád pohádky, nebo je to vlastně jako krásná věc, že to jsou ty příběhy, co putujou prostě po tisíciletí těma jako hlavama různých lidí a je to vlastně fajn, jako nemyslím takový ty pitomý jako pohádky, kde chodí princezny a teď jako tam běhají a... To vyprávění na tom krásný. No, ale já mám rád takový ty jednoduchý pohádky, že prostě já nevím, tak někdo... Nevím, někde je ve věži a teď ho někdo chce osvobodit, no jak je třeba ten o tom létajícím ševci a tý princezné jasný. A to je taková easy, jednoduchá pohádka, ona je prostě ve věži, teď ji zachrání a zamilujou se a konec, jo. Že mám rád ty jednoduchý věci vlastně, já jsem tady v tom takový jako primitiv vlastně. Ne, já tomu rozumím, tak jako život je složitý, tak člověk právě potom chce navnímat, že ho, tu jednoduchost, já to mám podobně, já mám rád komedie, který, tam je taky ta jednoduchost, že ho člověk najednou má pozitivnější přístup ke světu a může zase druhý den ráno vstát a jít pozitivně do práce. Ale vraťme se k true crime. Jo? Vy jste říkali, že to není true crime, ale mě zajímá celkově vlastně tohleto téma v tom smyslu, že jak to, že je to teďka najednou tak moc populární. Co vlastně to je ten případ s tím vlakem, že prostě asi lidi jako se musí podívat. Ale jako jste fanoušci tohohle žánru? Já to vlastně mám rád, ale nemyslím si, že by to bylo něco, co je jako novinka vlastně. Já mám dojem, nebo myslím si, že to je jako evidentní, že ten zájem jako lidí o zločin a tragédie a temný příběhy jako vlastně od nepaměti. Jo. Já si pamatuju třeba svoji babičku, která vyrůstala na takový jako sudetský hajovně prostě ve 30. letech a jako součástí jeho života byly jako různý strašidla, co obcházely ty domy a tamhle se někdo pověsil a tamhle někoho zabil a tak dále. Že vlastně já mám dojem, že ty lidi to jako zajímalo vždycky, jo. Třeba když byly veřejné popravy, tak největší zájem vždycky byl o tom, oni tam prodávali
jako papíry se seznamem a popisem těch vražd, co, co ty lidi spáchali, jo. Nebo existují krvavý romány, horory a tak dále. Že já myslím, že to je věc, která jako lidi vlastně hodně zajímá. Teď je to třeba trochu víc vidět, že jako víc těch třeba streamovacích platform a tak dále, ale no myslím si, že by to vlastně bylo jako nezdravá věc, že to je něco. A samozřejmě, pokud se to týká té reality, tak je to vždycky trochu jako kontroverzní věc. Jo. Jako máme mluvit o věcech tragických, které se staly skutečným lidem, jo. Máme o tom natáčet filmy nebo máme o tom mlčet, ale to je vždycky jako vlastně, tyhle otázky jsou vždycky součástí čehokoliv, co točíte o realitě. No to je dobrá otázka a mě by právě zajímal váš názor na to. Mělo by se to natáčet takovýhle filmy, měli bychom zvěcňovat tyhle ty vraždy, příběhy, nebo bychom to měli vlastně jako ignorovat a dělat, že se to nestalo? Mm. Tak já si myslím, že taky jako mlčet o věcech nikdy nevede k dobrým výsledkům, jo? Že my když ty temné věci jako odkládáme někam do toho stínu, tak oni někde vylezou, jo? Oni se pořád dějou, krát o nich nemluvíme, ale já si myslím, že to je otázka, jako nemyslím si, že by se o tom muselo točit, jo? Ale jako vezměme si jako kinematografii celkově, prostě je to nějaký způsob, jakým my mluvíme o světě, jo? A je to žánrově pestrý, jo? Máme tady dokumenty, komedie, sci-fi a tyhle ty věci a tak jako různě se k tomu světu stahujeme. Jo? A jako malá část z toho můžou být i true crimey a jako myslím si, že vypovídají něco důležitého o tom světě, ale jako myslím si, že pořád to je vlastně něco, co je jako vlastně jako malý a marginální, jako možná to teďka vypadá, že je toho hodně, ale myslím si, když se podíváte třeba na distribuční premiéry z minulého roku filmový, tak tam nebyl jediný vrah, jo, jako většinou to jsou to romantické komedie a tak dále, takže. Jo, to určitě převládá u té masovky, ale nové streamovací platformy, jako například Voyo, tak tam mi přijde, že jako docela se zaměřují na Roubala třeba a podobné vrahy. Vy máte na to jaký názor? Jako měly by se natáčet takovýhle snímky? Já chápu, že hrajete ve filmu o vraždě, ale jak se k tomu stavíte? No, myslím, že ten film to může dobře reflektovat, ať už to je ta třeba doba, ve kterých se ty věci odehrávaly. A samozřejmě, že ten film a televize si to jako můžou dovolit. Jako, otázka je třeba, nevím, kdybych měl děti, co budou dělat, až budou hrát střílečku třeba, nebo tak jako tak vím, to taky to budou zakazovat, nebo přístup k mobilu, protože to už je otázka nějaká širší, jako to, no. Já si myslím, že to, že v době, zajímavý je, že lidi to asi teďka vlastně víc zajímá, já si myslím, že v době covidu nějak vlastně, nebo já sám jsem na to přišel v době covidu, že jsem to viděl na tom Netflixu, jo, že na té platformě, že jsem byl fascinovaný, kolik tam těch věcí je, toho true crime. A najednou mám pocit, že tady v Čechách tak to začali dělat prostě taky, což je úplně přirozený. Mm-hmm. Protože máme svoje taky vlastně hrdiny v uvozovkách. A to, jakým způsobem se k tomu vlastně jako potom postaví, jak to natočí, je věc těch tvůrců, jestli to jsou hrdinové nebo nejsou. A zajímavý pro mě je to, jestli ty diváci teďka víc, teda většinou nejsem odborník, nemám nějaký jako ty čísla na to, ale proto to asi třeba ta Voyo dělá, že si zjistila, že už asi když vám jako Jirka Strach vymyslí nějakou detektivku a nějaký vrachy, prostě nějaký instalatér, nebo nemyslím za Jirko, ale prostě, když je vymyšlená, co jsem dělal, já jsem točil ten labirint, tak si dokážu představit, že lidi už by nezajímalo pokračování labirintu, i když by bylo třeba nějak třeba mystický možná tam, jo, v tomhle tom případě, ale mě spíš zajímá ty lidi, kteří je skutečně páchali, ty zločiny, no. A ne, že zjistí, že to byl nějaký vlastně vymyšlený instalatér, nebo.
Já si myslím, že jako důležitá taky věc, jak se k tomu přistoupí, jo? Že jako nemyslím si, že by bylo vlastně, nebo já nemám rád třeba takový ty jako povídací podcasty, kde sedějí dva lidi a povídají se spolu o nějakých vraždách a vršejí nějakou jednu nechutnost jako za druhou. Jo? Že já si myslím, když už mluvíme jako o takových reálných těžkých věcech, že by to vždycky mělo mít jako nějaký téma. Jo? Jo? Třeba my ty Storlovy, my nevyprávíme jako seznam vražd a nechutností, který provedli, ale zajímá nás třeba na tom ten jejich vztah, jo. Nebo teďka na Vojo, jak je ten metoda Markovič, jo. Tak to není jako o Hojerovi, o vrahovi, jo. Je to o vztahu prostě toho vyšetřovatele a toho vraha. A o metodě, jakým způsobem s ním pracuje. A to si myslím, že je jako vždycky důležitý, jo. Nevyprávět prostě, nepopisovat jako seznam jako nechutných činů, ale najít v tom nějaký téma, který jako se týká vlastně všech. Já rozumím, že právě tohleto pojetí je mnohem jako zajímavější a hezčí, najít tam prostě něco to signifikantní, ale nebojíte se kvůli tomu třeba adorování těch jako vrahů, že vlastně lidi, třeba známý případ je Ted Bundy, jakože lidi ho normálně si třeba mají plakáty na zdi vraha, to, což je jako absurdní. Nebojíte se jako v tomhle případě něčeho podobného? Tak já nevím, máš už nějakou šílenou faninku, která obdivuje Jardu Stodolu. To asi to nevím, jako, ale... To pověste. Ale myslím, že to je, no nevím, fakt nevím. A myslím, že doufám, že to tak nebude. Jako to, jako myslím, že ani to tak vlastně není. To, záleží fakt, jak ten, nevím, jestli jsem viděl opravdu to, mě ty jména právě už potom splývají, pokud je to takhle jako udělaný. Myslím, že tenhle ten byl právě případ od případu detailní znázorňování, co udělal vlastně ty fotografie, některé možná rozmazané fotky pro ten Netflix nebo ne, ale to je právě ono. Já si myslím, že, a navíc je to Amerika. Jo, neříkám, že jsou v Americe úplně všichni blbci, ale je to Amerika, jako, kde a taky vlastně to už by spíš byl zajímavý případ tady téhleté holky, která si ho lepí, jako co jí tam s tím, co jí spojilo vlastně s tím, že je to její vlastně hrdina, jako to prostředí, ve kterém vyrůstala, ona v něm taky, ona se v něm s ním stotožňuje, tohle je potom jako zajímavý, jako než, jako jo, to je přesně, jak říkal Petr, jak se to prostě zpracuje. Vy už nad tím přemýšlíte jako filmař, že už jste chtěl vytvořit příběh nějaký holky s plakátem. To pro mě nepřijde, jako to bych to ne, bych šel do té pohádky třeba jako svým bratří Grimmů nebo tak. Jako, ale vy jste říkal, že to je hlavně v Americe. Já jsem nedávno četl o případu toho, že tady je ta kontroverzní organizace Clash of the Stars, tam je zápasník Tadeáš Veselý, který má vytetovaný manželi Stodolovi na ruce. To mi přijde opravdu už jako hodně. A jak dlouho to tam má? No to nevím, jako určitě to bylo před starý, filmem. Jak je starý? Ten kluk? No právě jsme mohli mít. No starý, nevím, 20 asi tak nějak, jako je to mladý kluk. A on jich má víc, ne? On tam má, má jako tam víc vrahů. I Roubala tam má. A to je, to jsem nevěděl, to je wrestling? Nebo no to je MMA, to jsou vlastně ty bizarní zápasy influencerů. On je jakoby influencer, já ho pořádně neznám, ale dočetl jsem se, že má právě manželi Stodolovi vytetovaný, takže jsem to jako musel dneska zmínit, že je to vlastně... Jo, jako je to zvláštní. Já chápu, že on je pravděpodobně zvláštní, ale nepřispěje tenhle ten snímek trošku k tomu, že... To k tomu přispívá spíš on? No to určitě. Jako? To určitě. Jako, a jako to, že si někdo spojí, že náš film, to je prostě... Ne, to já nemyslím s ním, ale myslím jako celkově s tím Abrahama. Já si myslím, že je důležitý se na ten film jít podívat a čímž zvu všechny teda do kina, ale já nevím, no, jako... Ono se může zdát, a je to i taková trochu hra, třeba když vidíte ten plakát, který může působit, jako že to je nějaká romantická věc, a když se třeba podíváte na pozadí, který je za těma Storlovýma, tak to jsou jako temné vlastně lebky a smrt, ale ten film prostě není adorací vrahů a já si myslím, že jako všichni, kteří ten film uvidějí, jako pochopí, že jako zabíjet lidi není správný, to asi víme všichni, jo? To nemusím psát na začátek toho filmu. Ale že když prostě člověk dělá jako špatné věci, tak špatně skončí a není to sranda, je to hrozný život. A jako ubližovat ostatním lidem, ty lidi jako vlastně zničí, že jako nemyslím si, že ten film vůbec není adorace vrahů.
naopak. Dobře, no. Jsem rád. Já jsem potřeboval, aby to tady bylo zmíněno. Podle mě je to důležité jako říct, jo, aby si to lidi pamatovali. A premiéra 29.2., říkám to správně. A co se chci zeptat, co plánujete do budoucna? Začnu u vás. Tak já nevím, no, tak já bych rád napsal Honzovi nějakou roli toho mlynáře v té pohádce s Fajkou. Tak se na to vrhneme, co půjdeme. A ne, já teďka dokončuji vlastně takový true crime, pětidílnej dokumentární pro Vojo, který se týká takového jako zásadního případu posledního desetiletí, a takže to teďka dokončuji a to si myslím, že bude můj poslední příspěvek tady k kriminalitě. A jinak připravuju, mám ve vývoji film, takovou jako love story, která se odehrává v 80. letech v prvním gay klubu neoficiálním v Praze. Je to taková jako coming of age story o dospívání a o lásce. To je zajímavý. Už to má název, ten projekt? Je to nejlepší léto našeho života. To je zajímavé. A vy máte... Děkuju. Já se na to přijdu určitě podívat. Přijďte. Vy máte nějaký plány do budoucna? Nějaký role, který se... Jako mám a uvidím, co se z toho jako vyvine. Jako něco se řeší, ale ještě není nic potvrzeného. Takže nechcete oznamovat nějakou velkou roli? Ne. Ale mohli bychom možná říct, jak jsme dělali ty hospody. My jsme spolu udělali Českou televizi takovej jako cyklus o pražských hospodách a Honza je průvodcem. A myslím, že to nasadí snad jako na podzim a že to je taková hezká série prostě o hospodské kultuře české. A... Si tady nezmapovali, že vlastně jako filmově nebo nějak vlastně, jo. Nebo prostě v televizi se moc nezmapovali hospody v Praze. Což se vlastně udělalo, že se myslím, že se jako vyšlo z názvu knihy Praha ožrala, protože ta knížka tam obsahuje téměř všechny ty hospody, které tady jsou, ale což v jedné sérii neuděláme, ale má to, myslím, 8 dílů. A to je průvodce, nebo je to jako hraný seriál zase? Ne, je to normálně dokument, kde já dělám průvodce hospodama. Chápu. Já tady mám na závěr otázky na tělo, tomu říkáme. Pro každého mám 5 stejných. Můžete, začnu u vás, vždycky se zeptám, pak se zeptám vás na tu samou otázku. Kdyby u vás natočili film, kdo by vás měl hrát? Já moc neumím odpovědět na tenhle typ otázek. Rychle, co něco. Nepřemýšlel jste nad tím? Tak já nevím, jakého mám rád herce, vlastně. Nevím, no. Tak Honza určitě. To. Máme to. A na vás stejná otázka. Kdo by vás měl hrát, kdyby u vás natočili film? Můj bratranec. Jeho jméno? Michal Konečný. Dobře. Je pro vás nějaká spolupráce vysněná s někým, s nějakým režisérem, hercem? Scénaristou? Ne. Nemáte vysněnou spolupráci ne, s někým? Nemám. A vy jo? Vy byste si chtěl s někým zahrát? Nebo potkat se s režisérem nějakým? Anderson, Thomas Anderson. Dobře. Nejvtipnější setkání s fanoušky? Máte nějaký vtipný? Já žádný fanoušky zatím nemám, možná Honza už má nějaký. Máte nějakou vtipnou historku? Jako historku, myslíte? No, nějaké setkání s fanouškama, jestli něco bláznivého nebo vtipného. teď v jejich pár, jako možná bylo, ale teď si nespomenu, no. Já doufám, no, snad nepřijde po stolovi něco kruciálně vtipného. On tak říkal, jste, že ty vrahy tam vlastně neděláte jako populární, tak... Ne, já jsem potkal, budu jmenovat jednoho herce vlastně na té premiéře, který už jako ke konci vlastně tamtoho pobytu v té Lucerně mě říkal, no a teď ti poradím, teď to budeš mít hodně špatný. Teď ses prostě tomu upsal a teď to bude prostě, a teď budeš ten vrah pro ty lidi a to říkám, OK, dobře. A bojíte se toho? Ne, nebojím. Vůbec, protože to se nestane. A pokud, tak na nějakou dobu a pak to přejde, ale to se nestane. To je asi pravda. A poslední otázka, váš nejoblíbenější film? To jsou jich asi stovky, ale Titanic třeba jsem viděl naposledy. Mám hodně rád. A u vás? Cukr, káva, limonáda od Bliera. To je zajímavý výběr. Já vám moc krát děkuju, že jste přišli k nám na rozhovor. Chcete ještě na závěr něco zmínit fanouškům? Tak bychom asi pozvali do kina, ne? Přijďte určitě, bude to v televizi až za dlouho, takže přijďte do kina a
klidně nadávejte na ten film, nebo se rozčilujte, ale pojďte se na ně podívat. Jo, přijďte do kina, choďte do kin. Kinobox, Kinobox, Kinobox 2024. Takže 29.2. Manželé Stodolovi v kinech. My se s váma loučíme, mějte se krásně. Naschledanou. Díky za pozvání. Díky, děkuji. Děkuji, že jste přišli. Díky.